Před 20 lety se Valašsko potýkalo s obrovskými povodněmi. Nyní je situace opačná. Přes občasné přehánky je vody stále málo. V řeči čísel nám tuto informaci potvrzuje Vsetínská meteorologická stanice. Předchozích 5 let byly všechny srážkově podnormálové a stejně tak to pokračuje i v tomto roce. Poslední měsíc, to je červen, byl srážkově samozřejmě, tak jak už jsem naznačil, podnormálový. Napršelo pouze 49 mm srážek, což je zhruba polovina obvyklého množství. Pro srovnání před 20 lety vsetínští meteorologové 6. července naměřili 103 mm srážek během 24 hodin. Roční srážky roku 2015 činí 509 mm a letošní červen přinesl pouze 49 mm za celý měsíc. Tento jev je obvyklý, už z dlouhodobého hlediska, když se podíváme na globální počasí, tak se otepluje a vody ubývá obecně v krajině, jenom se přeskupuje z hlediska vlastně toku a podzemní vody. Jaký je podle vás recept na to, aby bylo vody pro lidi víc a víc v budoucnu? Tento recept neexistuje úplně jednoduchý, ale v městech to vidíme z hlediska betonových ploch, parkovišť. To znamená, že ten odtok vody je velmi rychlý a je potřeba zasaku, to znamená srážkové vody zachytávat do zeleně. V okamžiku natáčení označil Český hydrometeorologický ústav Rožnovskou Bečvu její stav a průtok za normální. Na Vsetínské Bečvě je sucho. I přes tento stav není nutno dělat paniku. Z hlediska naší společnosti máme ve veřejných vodovodech dostatek pitné vody pro každého a není potřeba šetřit s touto vodou. Právě tím, že už dlouhodobě vlastně průmysl bere méně vody pitné z vodovodu, to znamená, že pro obyvatelstva je vody dostatek a našich zdrojích, jak povrchové vody, tak podzemní vody je dostatek. Se suchem již bojují i některé malé obce na Vsetínsku. Jejich zásoby podzemních vod rychle ubývají. Nejméně srážek bude na konci července a začátkem srpna. Celkově se předpokládá, že do 6. srpna spadne průměrné množství srážek.